Dnes si budeme povídat o aplikaci AdHands. Povíme si o tom, co aplikace všechno umí, k čemu ji budeme využívat, jaké jsou její výhody a hlavně to nejdůležitější, jak se do ní přihlásit. Kdyby vám cokoliv uteklo v tomto videu, výhoda toho je, že to je vlastně tady nahrané na YouTube a můžete se k tomu kdykoliv vrátit, nebo to pustit znovu. Tak, důležité bude připravit si přihlášení do školního e-mailu, vezměte si k sobě papír a tušku, abyste si mohli zapsat potřebné přihlašovací údaje a jdeme na to. Přihlašte se do svého školního e-mailu, já jsem přihlášený pod účtem testovacím a tudíž vidíte, že doména je žakzbuch.cz, takže to samé, co vidíte tady u mě na obrazovce, by se mělo ukázat i u vás. Jo, je to jakoby jakýkoliv jiný žákovský účet. Tak, měl by vám do e-mailu přijít tento e-mail. První přihlášení do systému AdHands. Dejte tlačítko přihlásit se. Pokud je souhlasí, dejte pokračovat. A teď pozor. Vemte si k sobě papír a tušku. Přihlašovací údaje, ať je to co nejjednodušší a neplete se nám to, tak by měly být stejné, jako je váš školní e-mail. Takže uživatelské jméno dejte stejné, jako je váš školní e-mail. To znamená příjmení. Já ukážu jakoby na příkladu. Takže kdybych se jmenoval třeba Novák Jan, tak dám Novák. Příjmení. První počáteční písmeno vašeho jména. Jo, a už název naší domény žakzbuch.cz. Jo, takhle by to vypadalo. Tak, takže příjmení, první písmeno jména a doménu. Já si tady dám test. Heslo. Tak, když na něj kliknete, tak nejčastější chybou bývá, že zadáte špatně heslo. Heslo musí mít alespoň 8 znaků. Ideální by bylo, kdybyste měli stejné na Classroomu, na tom školním e-mailu, na tom Gmailu, jako tady. Ale nevím, jestli jste se ho takhle nastavili, stejně jako jsou tady ty podmínky. Takže potřebujete mít 8 znaků hesla, jedno velké písmeno a číslici. Takže prosím vás, připravte si papír, tušku. Napište si tam uživatelské jméno, napište si AdHands. Uživatelské jméno, klidně si video stopněte. Uživatelské jméno, což je váš školní e-mail a heslo, které vymyslíte, nechám na vás. Heslo by nemělo být příliš jednoduché, nemělo by obsahovat vaše jméno a příjmení nebo nějaké osobní údaje, které se může každý dohledat. Takže nějak heslo nechám na vás. 8 znaků, velké písmeno, číslice. Heslo to po vás chce zopakovat, pokud ho napíšete špatně, tak vás to vyzve ještě jednou, že napíšete. Tak, určitě si zkontrolujte, že uživatelské jméno je opravdu váš e-mail. Jo, aby se vám to zase třeba nepřehodilo, nepřekliklo zpátky na to, co tam bylo nastavené. Že to je váš e-mail, ať se pak dobře přihlašujete. Tady jdete pokračovat. Vy si sami můžete znova heslo nechat vygenerovat tím, že dáte zapomenuté heslo, anebo vám ho já můžu nastavit manuálně, když za mnou přijdete. Tak, vše v pořádku, děkujeme, dáte přihlásit se a teďka se už přihlásíte pod tím, co jste si napsali. Tak, můžete dát, pokud jste na svém počítači, který máte jakoby v bezpečí, víte, že ho užíváte jen vy nebo jen vaši příbuzní, tak si můžete dát zapamatovat si mě. Určitě to nedělejte ve škole. Tak, tohle, když se vám objevila tady ta úvodní obrazovka, přehled, tak jste udělali vše správně. Doufám, že máte přihlašovací údaje i heslo napsané. Nejlépe si udělejte dvě kopie. Jednou dejte rovnou rodičům. Znáte se. Nechci nikoho podceňovat, ale znám vás. Jsem správce hesel všude možně, takže vím, kolikrát obnovuju heslo. Takže jednou dejte rodičům, jedno si nechte vy někde a ať si to pamatujete, jak se kam přihlašovat. Výhodou této aplikace je, že se můžete přihlásit všude. Je řešená cloudově takzvaně. To znamená, že nemusíte nic stahovat, nic instalovat, žádnou vedlejší aplikaci.
Prostě jenom se stačí přihlásit tam, kde máte nějaký prohlížeč, přístup k internetu a přihlásí vás to úplně všude, když se přihlásíte správně pod svým heslem. Což je výhoda například tehdy, pokud třeba dlouhodobě chybíte, nebo jste chyběli, máte nějaký úkol, tak kdykoliv se přihlásíte a můžete všechno stihnout tak, jak bylo. Protože to je tady všechno přehledně udělané, takže vám nic neuteče. My se teďka podíváme, jak to prostředí toho žáka vlastně vypadá. Tak, tady máme přehled, teďka vidíme, že nemáme žádné aktivity, všechno je v pohodě. Dáme si kartu uživatele. Tak, tady máme něco, nějaké naše osobní údaje, test, vy se jmenujete samozřejmě jinak, váš e-mail, třída, já jsem tady pod pátou třídou, vy jste tam, pod kterou jsem vás zadal, základní škola z Bůh, všechno, jak má být. Výsledky, tady máte třeba výsledky svých aktivit, jak se ohodnotil nebo jak jsem je ohodnotil já. Předměty, tady se rovnou přihlásím do svého předmětu Informatika 5, otevřít. Tak, tady máme studovnu, tu máme všichni stejnou. Výhoda je, že tady máte všechny důležité informace. Když už se potom třeba chcete učit na test, nebo právě když jste chyběli, tak zde vše naleznete. Tady máte obsah, v tom se můžete pohybovat, abyste nemuseli scrollovat. Chcete se třeba podívat na historie informací a hodí vás to zpět. Celou učebnici provádějí hezké animace, obrázky, zajímavosti, shrnující informace, kde třeba teď máte položenou otázku, tak se sami můžete vyzkoušet, zase na ní umíte odpovědět, pak si ji rozkliknete, ty otázky pak třeba často bývají právě v těch testech. My se teďka podíváme, jak to je z pozice učitele, jak vypadá ta aplikace. Tak jo, já si tady dám předměty, vidím, že tady mám informatiku 5, a tady mám seznam témat. Ty témata vám můžu odkýt, anebo zakýt nebo zveditelnit. Takže na mě, jakoby, jaké téma aktuálně otevřu. Když jsou pak třeba nějací žáci šikovnější nebo rychlejší, tak si můžou pak buď jim otevřu jedné téma, které zajímá, anebo jim otevřu další aktivity, třeba náročnější nebo jiné rozšiřující. Já se ještě jednou přepnu do pozice žáka. Tak, teď bych měl být v páté třídě a tady vidím, když se přihlásím, své aktivity, tvoje nadcházející aktivity. Tady vždycky vidíte, kolik jich je celkem, občas tady ukazuje třeba jenom dvě a tady jsou tři, takže jenom pozor na to. Vždycky potom dávejte tady přímo ty aktivity, je to lepší. Vidím, že jednu už mám hotovou, druhou jsem odevzdal a dostal jsem 0%, měl jsem všechno špatně a třetí je teprve zadaná. Ta je stylem domácího úkolu. Kouknu na tuhle, chci si ji opravit. Vidím, že tady jsem měl všechno špatně. Vidím, že tady byla jedna otázka jenom. Přibližný čas na vypracování 6 minut, ale ten čas je hodně zavádějící. Obtížnost lehká. Tak, tady mám správné odpovědi, kouknu na to. Zkusím znovu. Tak, co je podle mě zkrátka? Všechny ty aktivity jsou formou toho, že vlastně jenom klikáte nebo přesouváte, jsou opravdu jednoduché a hlavně vám to hned vyhodnotí. Výhoda taky je, že já vám můžu rozházet ty otázky, takže se i vám bude hůř opisovat, kdybyste náhodou chtěli mezi sousedy, protože ty otázky budete mít rozházené. Tak, zkrátka, myslím, že to bude LOL. E-mail asi všichni poznáme. Telefonní číslo snad taky. Toto je opravdu lehká aktivitka, to je jen tak na ukázku a čas. Tak, vyhodnotit, opravdu chcete odezdat, ano, 5 správně, 0 špatně, zobrazí výsledky z opakování. Tak, teď už se mi to povedlo lépe, tady dám zadáno, a je tady třeba úkol, přiřaďte vlajku. Která z těchto vlajek patří státu Ghana? Takže já nejlépe to udělám tak, pokud si nejsem jist, že otevřu straight do Google, zadám si tam Ghana vlajka a už veselé
potom doplňuju. Některé aktivity jsou omezené časem, některé datumem. Vždycky koukat, máte v tom přehledu těch aktivit. To je ode mě asi vše. Víc o té aplikaci si povíme přímo při hodině. Pokud se vám nepodařilo přihlásit se, ozvěte se mi na e-mail mica@zsbuch.cz, e-mail na stránkách školy, nebo mě vyhledejte přímo ve škole. Děkuji za pozornost. Naschledanou.